Technologický dozor měl na starosti Bill Weisenborn. Postavenou jednotku jsme museli připojit ke stávajícím. Přívody, které bylo možno odpojit, jsme izolovali a uskutečnili připojení podle plánu. Místa, která jsme nemohli jednotlivě odpojit, jsme vyřešili v průběhu doby, kdy stávající jednotky byly odstaveny. Museli jsme se napojit jak na stávající rafinérii, tak na přívody energií v areálu. Mimo jiné odebíráme vysokotlakou páru z teplárny kaučuku a to musí být přesně koordinované. Přebudovali jsme skladovací tanky, abychom zvětšili jejich kapacitu a mohli zajistit pohyb většího objemu produktů, a to podle velice striktního harmonogramu. Také jsme pracovali ve stávajících jednotkách. Například u produkce síry jsme si připravili veškerý potřebný materiál před termínem a v průběhu uzavření provozu, jež trval 1 nebo 2 týdny, jsme uskutečnili všechna připojení. Pak jsme věděli, že jí stačí jen přijít a zahájit provoz. Výcvik operátorů a najíždění nového technologického zařízení řídil Adolfo Mravlak. Nacházíme se ve velíně katalytického kraku. Odtud se automaticky řídí všechny nové agregáty. Běžně to nyní obsluhují 2 až 3 operátoři, a to proto, že jsme již zahájili normální provoz. Kritický moment nastal, když jsme spustili krak. V tu chvíli jsme začali posílat palivo do reaktoru a náhle jsme začali vyrábět velké množství lehkých uhlovodíků. Během této doby tu muselo být až 5 operátorů, protože probíhalo mnoho změn, zvýšené tlaky, zvýšené teploty, výroba velkého množství plynu, LPG a nafty. Také z tohoto důvodu jeden operátor dohlížel na provoz pouze z ekologického hlediska a ujišťoval se, že nedochází ke kontaminaci a že nevypouštíme velké množství plynu. Toto byl kritický a nejdůležitější moment. Díky tomuto operátorovi a dalším pracovníkům jsme toho však úspěšně dosáhli. Dodavatelem stavby byla firma Fluor Daniel a úpravy ve stávající rafinérii provedla firma ABB Lamas Global z Brna. Obě na závěr vykázaly v oblasti bezpečnosti práce vynikající výsledky, jakých na světě prakticky nebylo dosaženo. Výstavba fluidního kraku je pro naše město velkým přínosem. Toto moderní zařízení bude určitě zárukou, že chemický průmysl bude v Kralupech trvat, protože Kralupy a chemie patří k sobě. Já věřím, že i daňový systém v budoucnu umožní městu, aby těžilo z toho, že má na svém území prosperující podnik. Proto přeju fluidnímu kraku, České rafinérské a všem pracovníkům mnoho úspěchů a prosperity. Od prvního výkopu uplynulo 20 měsíců a výrobní soubor FCC byl vystavěn za více než 6,5 miliardy korun. Nad dodržováním správného postupu výstavby bděli po celou dobu jejího trvání také specialisté licenzora a investora. Intenzivně probíhal rovněž výcvik budoucích operátorů na zkušebním trenažéru. Vše v duchu hesla celé stavby: bezpečnost především. Životní prostředí a jeho ochrana byly dalšími ze stěžejních požadavků České rafinérské na celou výrobní technologii. Moderní technologické řešení a online analyzátory zajišťují, že kouřové plyny z výrobního procesu splňují závazné emisní předpisy. Dodržení emisních limitů nepřetržitě sleduje vyhodnocovací zařízení.
Celý výrobní blok je vybaven systémem pro sběr uhlovodíků s vyústěním ve slopových nádržích. Pro řízení rafinérie, fluidního katalytického kraku a dalších jednotek se vybudoval nový moderní velín s cílem soustředit řízení výroby do jednoho bodu. Budova velínu odpovídá všem současným bezpečnostním požadavkům. Je zde umístěno 8 pracovních stanic systému distribuovaného řízení a sledování technologických procesů. Ke každé z pracovních stanic přísluší řídící systémy, vstupní a výstupní moduly, převodníky, kabelová připojení a podobně. Kamerový systém průmyslové televize umožňuje operátorovi průběžně sledovat řízenou technologii. Speciální pracovní stanice se zabývá detekcí požáru a výronu hořlavých plynů. Zároveň sleduje i zabezpečení celého areálu. Distribuovaný řídící systém doplňuje nadřazený zabezpečovací systém a systém pro optimalizaci řízení technologických procesů z hlediska výtěžnosti a kvality produktů. Jednotka fluidního katalytického kraku především znamená splnění snu zakladatelů kralupské rafinerie v letech 70-74 o moderní a konkurenceschopné rafinerii. Původní produkce skoro 50% méně hodnotných paliv se výrazně sníží a tím přispěje výrazně k ekonomice celé firmy. Navíc z dlouhodobějšího strategického ekonomického hlediska kombinace produktů nové jednotky spolu s produkty v rafinerii v Litvínově vytvoří základní předpoklad pro vyrovnání se s dále rostoucími požadavky na kvalitu pohonných hmot Evropské unii. Základní požadavek všech dnešních staveb, to znamená co nejšetrnější chování k okolí, zde bylo splněno výběrem licence UOP, která má zdaleka největší počet instalací na světě, což samo o sobě zajišťuje velice spolehlivý provoz, který v tomto případě byl zasílen výběrem nejmodernějšího řídícího systému a instrumentace. V neposlední řadě, možná v první řadě, téměř dvouletá příprava budoucí posádky jednotky i s použitím simulátoru provozního by měla zaručit, že opravdu tyto základní parametry, spolehlivý ekonomický a ekologický provoz bude dovršen. Stavba znamená základní a rozhodující předpoklad pro konkurenceschopnost a hlavně přežití naší společnosti v nejbližších 10 letech. Počátkem května roku 2001 začala česká rafinérská získávat na výstupu jednotky vakuové destilace a fluidního katalytického kraku řadu produktů. Přes 66 000 tun topného plynu ročně spotřebují pece vlastní rafinérie i teplárna kaučuku. ...22 000 tun propanu ročně nalezne odbyt u malospotřebitelů pro pohon automobilů i pro vytápění. Roční produkce 59 000 tun propylenu se zpracuje mimo jiné v polypropylenové jednotce Chemopetrolu Litvínov. Získává se zde však především přes 660 000 tun automobilových benzinů ročně. Zbytek, těžký avšak nízkoserný topný olej, se zužitkuje v nedaleké teplárně a částečně i u jiných velkoodběratelů. Naplnily se tak všechny vytčené cíle projektu FCC a za to patří všem, kteří se na něm podíleli, náš velký dík. Technickým umem a organizačními dovednostmi se realizovala stavba, která tvoří jádro dnešní činnosti české rafinérské.